Kromě velkých outdoorových nožů dělá firma Tops i hodně neckknifeů různých velikostí. Tohle je taková kombinace se svítidlem. Je to takový zajímavý prodloužení rukojeti, protože ten nůž je relativně krátký a ten řetízek s tím plikátkem vám dává jistotu. Tady tam to ostří. Kydexový pouzdro na krk nebo na karabinku, na opasek, případně na výstroj.